že my jsme si celou dobu ty kampaně, možná jako do posledních pár dnů, kdy to fakt začínalo vypadat, že nás asi někdo volit bude, tak jsme si mysleli, že bez toho, že se Onderka nechá chytit, jak přebírá prachy nebo něco takového, tak nebudeme schopni reálně uspět, že jenom nějaká jako kritika toho, co dělá nějaký politik, a jenom to, že budeme mít hezkou kampaň, že nemůže stačit na to, abychom v těch volbách výrazně uspěli. Myslili jsme, že je potřeba udělat něco modelu, jako před 4 lety korytář v Liberci, kdy prostě tam bylo úplně jasný, že ta radnice liberecká totálně jako rozkrádá liberecký rozpočet, dělá strašné věci a v tom Brně se žije čím dál líp navzdory Onderkovi. Takže tam jsme nečekali, že se nám podaří takhle uspět a právě nás hrozně překvapilo, že takovou hezkou, duhovou, příjemnou kampaní jsme uspět mohli. Ty body tady ještě jednou z boku vypíchnu, proč jsou hodně důležitý. To, ten náš úspěch fakt jako stojí, stál a padal s člověkem, co se jmenuje Adam Hrubý. Je to borec, co umí vymýšlet kampaně ke všemu možnému a je výborný grafik designer a všechno možný. A my jsme fakt 3 týdny před volbami, nebo kdy byly ty otázky Václava Moravce, nevěděli, na čem máme ten závěr kampaně postavit a že to prostě napadlo, že zkusíme udělat přeměnu mě z ekoteroristy na nějakého seriózně vypadajícího, hezky oblečeného člověka. A kdy byly otázky Václava Moravce, tak mi se svou kamarádkou, vizážistkou Ivou Mráčkovou poslal do Olympie, aby si tam nekoupil, ale půjčil oblečení, které jsem tam vrátil. Takže jsem měl hodinu před vystoupením v otázkách Václava Moravce, jsme jako vyjížděli z Olympie a jsem se převlíkal za jízdy v autě a měl jsem na sebe ty cedulky, když jsem byl v tom vysílání, ale povedlo se a potom ještě, když jsme to vrátili, ty hadry, tak mě ještě další den nafotili s fotografem Tomášem Škodou a dal tam Adam to heslo. Kromě tady tohohle, co říkal Robin, který bylo zmíněný, jsme hlavně zmíníme i Brno, tak tam bylo napsaný v Brně, ne, jak to bylo? Já vím. Jo, v Brně způsobíte větší rozruch, když se hezky oblečete, než když radnice rozkrade celý městský rozpočet. A ta věc se strašně chytla a ten závěr kampaně jsme ušili pouze tady v tomhle módu, že jsme to dělali přes tu kampaně, už nebyl jako čas propagovat další kandidáty, další věci, takže jsme dali na tramvaj potom mě takhle hezky oblečenýho se sloganem Holan, jak se vám líbí, a už jsme toho prostě jenom využívali a dáme si to lepili do pokojíčku a psali na Facebook chcu a pak to bylo. Jo, a tady tohle, to bylo na poslední týden, Adama napadlo, že co kdyby jsme udělali jako vážnou věc, co všechny jako překvapí a bude to fakt jako patetický projev obavového ražení, tak jsem mu říkal, že to není možný udělat, ale dokázal, že je.